Vydělávat si 5000 denně je fakt easy. A to ani nemusíš víc pokoje. O této stránce ještě nikdo moc neví a divím se, že se o tom ještě nemluví. Na této stránce můžete vytvářet vlastní design oblečení a když se uchytí a bude se líbit, můžete si tím vydělat i dost slušný balík. Jo a pro více tipů mě stačí pouze sledovat.